dobách temna. Kdy v galaxii vládne strach, hrdinové povstanou, osudy se propojí. Kdo je ten kluk? A vzplane jiskra rebély. Připravit? Teď. Co jste zač? Jsme tým. Neřekla jsem snad jasně, ať je odpráskneš. Vojáci, palte hned na toho! Páni... Jedi. Star Wars Povstalci. Přidejte se k povstání. Letos na podzim na Disney Channel. Inkvizitore, objevil jsem povstaleckou buňku. Je dobře, že voláte.